Zdraví lidi u dalšího videa a lidi, v dnešním videu tady máme video z Robloxu, ano, z Piggy, no a dneska si zahrajeme první mapu, jo, jdeme na to, minule jsme hlasovali, co, tak budeme natáčet a Roblox vyhrál, tak proč ne, že Roblox, tak dám si tady potom první mapu a vždycky každé jedno video bude jedna mapa, možná kdybychom to stihli klidně dvě. No, tak se musí uvidět, protože jakože tuhle mapu jsem dohrál určitě hodněkrát, ale je to docela náročné teda, když jste tam teda sami a ještě k tomu jste sami a nání vás tam Piggyna jako, tak to je špatné, jo, kdyby něco, omlouvám se ve kvalitu v Robloxu. Co omlouvám? Jo. Pojď. Jestli, když tak, potom mi můžete napsat do komentářů, jestli hudba nebyla moc toto, moc hlasitá. Tak. Že to stihneme. Pojď. Dobrý. Tak, jdeme, rychle. A budeme dělat tady takový speedruny. Protože, že jo, já speedrunuju tady celou dobu, co hraju Piggy, tak já porad speedrun. No jo! Nebo že ta Piggy ne je zas... To je jedno. No prostě tak. Pojď, zavři. Tak, dobrý. No, to bychom měli... Ježiš, dělej. Dobrý. Tak. Zavři. Jdeme. Tak. Paráda. Dělej. Dobrý, jsme v pohodě. Dlouho natáčíme. Dobré. Nic tam není, tam bude nahoře vlastně v range, si pamatuju. Tak jdeme na to. Jdeme na range. A rychle, dobrý, máme čas. Zapneme speedku. Tak, pokud se divíte, proč dlouho nevyšlo takové video, ježišmarja, proč nevyšlo takové dlouhé video, tak je to z toho důvodu, že mám ještě starý telefon, jako. Proč vás tady masakra? To je jedno. Mám prostě starý ještě telefon. O nový jsem bohužel přišel, no. Nechci to tady nějak toto rozhazovat prostě, ale... Takže, abyste jen věděli. Budou určitě vycházet, protože tady nemám vůbec místo. No nevadí. Jo, tam jsem viděl někde kolečka, myslím. Jo, tam jsem viděl Tady ne! Chio. Cú. Počky. Pojď. Ty kros. A kde to je? Jo, tady. Tak, tady. Kolečka, boom. Musím jít potom ještě vrátit do koupelny, tam podle mě bude plank, nebo ještě venku může být vlastně plank. Uvidíme. Jo, je tady. Dobrý. Dělej. Dobrý. Kam, proč ta... Ty škoda, že ta Piggyna nemůže s tím oknem. Nebo prostě, že zvenku nemůže to s tím oknem, to je velká škoda. Lidi, a pokud se vám tyhle videa budou z Robloxu líbit, tak určitě sem dávajte like, odběr, protože se pomalu, ale vážně pomalu blížíme k 3000 odběratelů a byl bych vážně rád, kdyby jsme to dali.
Takže jo, do sklepa, děle. Tak. Makaj. To dáme. Aspoň na video. To kladivo bylo vážně tady. Jo, teď se dívím, kde jsou zelené kolečka. Jo, jo, já už vím, kde budou. Tam budou venku. Joj. Rychle. Joj, dobrý. Pojď. Pojď. Tak. Perfekto. Musíme rychle, speeder. Tak, dobrý. Klíč. Potom ještě se vrátíme pro to kladivo. Dělej ven to. Chyjo, na mobilu to nejde nikdy vzít. Dobrý. Wow. Bum. To dohrajem, ježiši. To je úplná pohoda. Pojď, už leze do sklepa. Pojď. Wow! To dohrajem, paráda. Dobrý, máme to. Máme to, super. Tady ještě koukneme. A videa budou vycházet jakože tak postupně, jo. Takže dáme skip, já vám ještě ukážu, kolik mám penízku, šetřím si na nejdražšího tady, vidíte tady. A jenom, že vám tohle video líbilo, pokud ano, dejte like, odběr, ano, bylo to kratší video, ale doufám, že nevadí, budou vycházet takhle častěji určitě. A jenom, že se tohle video líbilo a u dalšího videa. Čau!